Krásný den, dovoluji si vám nabídnout moderní byt 2KK o velikosti 55 m2 v Plzni Křimicích, který se nachází ve 3. podlaží cihlové novostavby skolaudované v roce 2022. Tento světlý a velmi dobře dispozičně řešený byt je zcela nový a dosud nebyl obýván. Byt disponuje prostorným obývacím pokojem spojeným s moderním kuchyňským koutem. Kuchyňská linka je vybavena kvalitními vystavěnými spotřebiči, jako je elektrická trouba, indukce, myčka na nádobí a lednice s mrazákem. Ložnice je útulná a světlá, ideální pro klidný spánek a odpočinek. K bytu také náleží prostorný balkon, ideální místo pro odpočinek nebo posezení u ranní kávy. Vybavení bytu je přesně takové, jak je zachyceno na fotografiích. Byt nabízí vlastní parkovací stání přímo u domu, což zajišťuje pohodlí a bezpečí při parkování. Díky moderní výstavbě a kvalitní izolaci má byt nízké náklady na energii, což představuje komfort k pohodlnému a úspornému bydlení. Byt je připraven k okamžitému nastěhování a plní všechny představy o moderním a pohodlném bydlení. Zaujala vás tato nabídka? Neváhejte mne kontaktovat a domluvíme se na termínu prohlídky.